Geometrie, strana 19, cvičení 4, přečteme si zadání. Ke každému obrázku sestavte dva příklady na násobení a příklady vypočítejte. Tak jdeme na to. Mám zjistit, kolik je zde na této stavbě krychliček. Použijí k tomu násobení. Vynásobím počet řádků 4, počtem sloupců 4 krát 2, rovná se 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teď řádky zaměním za sloupce a obráceně 2 x 4, jako kdybych tu stavbu položil a nerozbila se. Rovná se také 8. Nic jsme nepřidali, nic jsme neubrali. Výsledek, i když jsme zaměnili, čísla v násobení se nezměnil. Tak, dvakrát, tady vidím dva řádky, 1, 2, 3, 4, 5, 5 sloupců, 2x5 rovná se 10. Teď tu stavbu jakoby postavím. Takže zaměním řádky za sloupce. 5x2 rovná se 10. Vyměnili jsme činitele a součin se nám nezměnil. Tak, další 3. Vidím řádky, 1, 2, 3. Tak můžu to považovat za řádky. Krát 5. Ano, je to 5 sloupců. 3 krát 5 rovná se 15. Otočím, takže těch 5 bude teďka řádku, sloupce budou 3. 5x3 rovná se 15. To poslední zkuste sami a já zauvažu, na co mě je to dobré. No, možná, že když třeba znám příklad 9x5, to znáte, že? 45, to je znásobilky 5. A kdybych já náhodou nevěděl, a to teda asi nemůžu vědět, protože násobilku 9 jsme ještě neměli, 5 x 9, tak já si mohu tímto příkladem pomoci, to je také 45. To je jako když otočím tu stavbu. Zaměním řádky za sloupce. Jo? Chápete to? Takže třeba 7 x 5 rovná se 35 a vy znáte v tom případě i příklad z násobilky 7. 5 krát sedm. To by se někde dalo použít, ne?